Krok za krokem, ano, týden co týden, vám přinášíme další a další nový díl Miss TV Plzeňská jednička. A tak tomu bude i v pondělí. V premiéře se nezapomeňte podívat na další díl, kdy opět budeme vás vyzývat k hlasování, abyste rozhodli o tom, která dívka či žena získá náš titul Miss TV Plzeňská jednička, což bude vyhlášeno 17. října v divadle Josefa Kajetana Tyla. Tentokrát se vypravíme do společnosti K2 Finance, což je partner naší soutěže v Kalikovském Mlýně.